Ok, what's up lidi, vítám vás u mého nového videa a v tomto videu budeme dělat love. Dělám si prdel až v dalším. Ale v této videu vám vysvětlím vlastně, co jsem udělal a jak to budu cca dělat. Takže na Instagramu jsem před 3 dnama hodil takovýhle storíčko. Znamená to, že vezmu 5 lidí na Skin Boost a vlastně, co to je jakoby samotný Skin Boost? Skin Boost je taková služba, kterou už provozuju hrozně dlouho. Vymyslel jsem to jakoby já, nebo jako ono to existuje dlouho, jo, ale já jsem to pojmenoval Skin Boost. A vlastně o co jde? Jde o to, že budete vlastně vydělávat na Steamu. Je to jednoduchý, je to úplně easy. A tak no. No a vlastně ten celý jakoby projekt budu zaznamenávat na mém YouTube kanále Michael CSGO, jo. Takže hoši, pokud mě sledujete a neodebíráte, tak to je velká chyba, ty vole. Musíš tam prostě vole jebnout ten odběr, jo. Takže dáte odběr a jdeme dál. Ok, prostě vzal jsem 5 lidí a budu jim jakoby boostovat skiny. V tomto videu ještě samotný boosting nebude, ale cca ukážu co a jak to bude vypadat, jak to bude fungovat. Jak říkám teda, 5 lidí mi napsali, že mají zájem a že OK, tak tady máte teda historii, kdo co poslal. Jeden týpek poslal Ursus, Tiger Tooth, další týpek poslal, proč je to tak na hovno, vole. Další týpek poslal tady to. A další týpek poslal tady ten survival. Potom stiletto. A poslední byly glovky. Tak, mám tu vlastně tady trade offer. Jo, takhle mi lidi toho 19. během asi hodinky prostě 5 lidí napsalo, poslali skiny v pořádku. Mám vlastně i seznam takhle ready. No a já vlastně budu nahrávat na YouTube tady každý pátek, sobota, záleží, uvidíme podle situace, ale vždycky to bude cca o víkendu ty videa vycházet, tak budu nahrávat prostě jakoby, jak se mi daří, jak to probíhá, jo, jaký jsou úspěchy a chtěl bych říct, nebo měl bych říct po případě neúspěchy, ale neúspěchy nejsou, takže spíš úspěchy. Takže tak no, takže se máte na co těšit, hoši. Dobrý content, by the way. No a co vlastně, o co go? Ty pičo, jsem zapomněl o co go. Jo, nebo co teď? Dobrý, já vám ukážu teda cca zatím. Zatím jsem nevěděl nic, jo, protože tam je trade hold na těch skinech, ale ukážu aspoň trošku, jak to funguje, nebo jak by to vypadalo v průběhu dalších videí. A je to úplně easy, jakoby, jo, dá se říct. Musíte si prostě najít nějaký skiny, co budete pořád dokola flipovat. Ale jako to nemusí být určitě nějaký skiny, to jsou vždycky různý skiny, jo. A koukejte, vysvětlím vám koloběh, jak to bude fungovat. A mohl by se otevřít malování na to, že? Ty vole, hej, já to jako po píči videa to budu. Tak, koukejte. Máme jakoby teďka skiny v inventáři, jo? V inventáři máme skiny, který vlastně potom prodáme na Steamu. Steam. Za mě bude malýř, kámo. Steamu. A potom ze Steamu, jakoby Steam balancu, potom koupíme něco, to už záleží podle té tabulky, tady co nám jakoby vyplácne, tak něco koupíme a prodáme to za real prachy, jo? Real money, jakoby real prachy, jakože real money, ok? A potom z těch real peněz jdeme zpátky na tu tabulku, na tady to, skin stable, a jakoby takhle. Skin stable. Kurva, já jsem napsal, no, guma tady asi, vole, určitě někde je guma, já jsem slepej kokot. To je jedno, tak z toho uděláme tečko. Skin stable, to je takový křivý tečko. Podle té tabulky, že vytáhnete potom z skinportu třeba budeme vytahovat většinou, nebo z Neymarketu, to už záleží podle situace. Možná i jako bitskins, podle procentuální hodnoty, který prostě jaký skiny budou nejvýhodnější, tak ty budeme vytahovat, to uvidíte v dalším videu. Tak ze skin stable prostě potom vytáhneme skiny, který budou mít zase trade hold, který potom zase prodáme na Steamu, potom za real money,
Jo, a potom na, zase jakoby na skin stable, prostě takovýhle koloběh, jo. Jako vysvětlil jsem to hrozně na píču, ale jako snad to chápete. A ty real money, jaký budeme vlastně získávat, jsou dvě varianty. Buď to budeme prodávat na CS float, akorát, že tam jsou komise, to je jakoby nevýhoda, trošku. A nebo je můžeme prodávat pod buff, jo, třeba za 95% buff na jakoby normálně lidem prostě, jo. Buď na mém Telegram, vole, to je po píči video. Kurva, někdo mi volá. Telegram. Buď na Telegramu to budu střílet, anebo to budu střílet na mém Instagram Stories. X100 a potom si to domyslíte sami, vole, Stories. OK, a takhle nějak to cca vypadá. Ten koloběh, ten skin boost a jakoby, no, co ještě říct. Můžete jakoby udělat hezký nápis, skin boost. Skin boost. Trošku to vybarvíme, vole, aby to nějak vypadalo, víš co. Tak. Do piči, jo, jak to přesunu víc tam. Kurva. No to je jedno, vole, prostě skin boost, jo. Takhle to bude vypadat, takhle to bude probíhat. Nemám editora. Nemám editora, kámo. A jako nechci nějak prostě někoho stresovat pičostej tím, aby mi se stříhal to video, protože vole, to bude stejně stát za hovno, víš co. A jakoby ten content, jo. Ale samotný proces je dobrý, že jo. Je to jako zajímavý, víš co. Vyděláváš si a lidi to určitě bude bavit. Dobře, to je asi všechno zatím pro tady to video. Pokud máte nějaké otázky, můžete napsat do komentářů. Pokud ne, tak já nevím, vole, běžte si zahrát, píčo třeba, nebo dát scare, já fakt nevím, vole, dělejte, co chcete. Dobrý, čau.